Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šach, já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na parádní partii Garryho Kasparova, kde bude obětovat své dva střelce takovým tím klasickým útokem, jednoho na H7, druhého na G7 a doufám, že se vám tento útok, tato klasická oběť bude líbit, protože ty varianty nebudou úplně jasné, aspoň nebyly jasné mně a obdivuju všechno to, co ten Garry musel vidět a spočítat a Doufám, že si spolu užijeme tuhletu partii. Tak pojďme na to. Garry Kasparov má bílé, Lajos Portiš má černé, rok 1983. Zatím se nic tak zásadního neděje, oba dva hráči dávají dohody své figurky a hrají teorii, o které já nic moc nevím, protože tak D4 nehrávám, ale vím, že se hrává tak střelec na B5. Myšlenka je černého vyprovokovat k tahu C6, a vlastně říct mu, aby si sám sobě zavřel nebezpečného bilopolného střelce na B7. Šach C6, CD3. Jasné, že černý nechce mít špatného střelce a zahrál C5 a Garry zarošoval. Co tady je zajímavé, že ten Garry dal střelce na B2 a slabší hráč by řekl, dal jsem dohody figurku, silnější hráč by řekl, tahle ta figurka na B2 stojí špatně, co s ní budu dělat, protože to je důležité. Ne jenom dát někam figurku a být spokojený, ale prostě s tou figurkou pracovat, protože šachy to je hra aktivní, figurková a ty figurky musí na šachovnici lítat, ty musí mít křídla, ty se musí vznášet a ty musí být všude a střelec na B2 je všechno, jen ne to, co od něho chceme a možná i tenhle ten okamžik bude pro nás takovou inspirací, abychom si zapamatovali, že ty figurky musí mít svůj život. Po tahu věž na C8 nic se neděje, dohody se dávají figurky, věžka na D1, dáma C7 a v tomto okamžiku Garry možná mohl zahrát věž E1, ale platí pravidlo, že hrajeme tou nejhorší figurkou a nejhorší figurka je střelec na B2. Pamatujte si, že když nevíte, co máte hrát a mně se to stává poměrně často, to nebudu popírat, tak si najděte svoji nejhorší figurku a tu vylepšete. A jak teďka si ten bílý vylepší svého střelce? Jednoduše, tak C4. Nejenom, že ten pěšec je takový ten centrální pěšec, ale hlavně se pojďte podívat, jak se rozehrává tento střelec. Tohle to je prostě překrásný, takový tah, který zahraje každý z nás, dává život našemu střelci a život této partii. Dobře, po vzetí na D4 hrozí D5 a když zahráte D5, tak samozřejmě už ze špatného střelce máte nejlepšího střelce. Dva tahy pěšci stačil k tomu, abyste prostě udělali parádní pozici a vlastně o tom to je. Často jsou šachy o tom, že když dokážete ze své nejhorší figurky udělat tu nejlepší, tak nejenom, že pravděpodobně máte šanci na výhru, ale zahrajete parádní partii a takto se hrají šachy na top úrovni. Je to A5 a D5. Ta myšlenka je samozřejmě už nám jasná, protože se rozehrává střelec, vzetí a střelec na D5. Proč ne? A přichází ten okamžik, na který čekáme. Vzetí na H7, vzetí na G7 a útok. Ale pozor, dokáže teďka někdo z vás si to video zastavit a to dokáže každý, ale dopočítat ty varianty tak, aby nám to dávalo smysl, protože já jsem se snažil, ale byl jsem z toho úplně mimo, úplně out a úplně v offsideu a právě proto obdivuju Garryho, co všechno viděl, co všechno spočítal a jaké hrál překrásné šachy. Vzetí na H7 dává smysl, protože bereme na D5. Dobře, běž D5 a král G8. Máme pěšce, ale ta otázka zní, co bude po střelec na G7 a to je právě tah, který teďka zahraje Garry. Takže kdo chce, ať si to video zastaví a dopočítá, co Garry tady musel vidět nebo jakou měl
motivaci, inspiraci, instinkt jsem chtěl říct, prostě cit na pozici, že tento tah vychází. Pojďme na to, Zetina G7 a ten základní tah tady je jezdec na E5, který vytváří dvě nepříjemné hrozby. Věž D7 je tady figurka a hlavně dáma na G4, útok na krále. Takže první tah, který musíme vidět, je kůň E5. A mi to dává smysl, protože když chceme útočit na krále, potřebujeme toho krále přečíslit. A možná teďka ten král má jednoho obránce, my máme jednoho útočníka, to neprostřelíme, ale po tahu kůň E5 máme tři útočníky na jednoho obránce a to jako ve fotbale, kdy se hrne na brankaře tři útočníci, nahrávají si balon zprava doleva a jeden z nich vystřelí. Bude to pravděpodobně gól. Pamatujme si, že v útoku potřebujeme přečíslit našeho soupeře, který má obránce a my útočníky. Dobré si pamatovat, že obrana je těžká a každý v ní chybuje. Útok je lehčí a každý ho má rád. Co teďka ten černý může dělat? Zahrál věž na D8 a snaží se vyměnit věžku. Mohl zahrát tah F5 a zabránit tahu dáma na G4 a mohl zahrát tah věž H8 a udělat si nějaké místo pro útěk svého krále. A to jsou tři varianty, které si teďka můžeme propočítat, takže kdo chce trénovat, pojďme na to. Co by se stalo po tahu F5? Po tahu F5 ten Gary by asi zahrál tah věž D3, samozřejmě s hrozbou věž G3, ale než to zahraje, tak věž D3 je první tah, dejme tomu dáma C5 a jezdec D7 by byly vidličky. Takže tady ta vidlička asi po tahu F5 nebo ta hrozba může rozhodovat tady ty převody těch figurek. Takže F5, věž D3, nějaká hrozba je věž G3, dáma H5 a ten kůň tady dělá dobrou práci. Je dobré vidět, že černý má o figurku víc, ale jestli tohle to je figurka, která je důležitá, tak pak já jsem velmistr. Ne, já nejsem velmistr a tohle to není důležitá figurka, protože ta figurka je nedůležitá. To, co je důležité, se děje u černého krále a tam není skoro nikdo. Takže dáma C5, třeba kůň D7, dále. Kdyby zahrál věž na H8, tak nám nezabrání tahu dáma na G4, šach hrát, dobře hrát, šach král F8 a dáma na F5. Dvě hrozby, jezdec G6, je tady vazba, jezdec D7 a věž D7. A znova, tři figurky v útoku, jeden obránce, ale panečku, to jsou figurky, dáma, kůň, věžka na páté řadě vedle sebe, ti dělají celou tuhletu partii. Dejme tomu F6, věž E1, další tah, další figurka do útoku a třeba jezdec na C6, může být i dáma C1, tady je věž D1 s výhrou, protože tady je jezdec G6, co dál by tam mohlo být, dejme tomu jezdec C6, stačí jezdec D7 a věž bere E7 a to musí být mat, protože po nějakém vzetí na E7 je tam dáma bere F6, prostě jak říkám, tohleto se hraje samo, takže to je jenom varianta, že věž H8 taky nestačí, dejme tomu dáma C2, snaha o výměnu může být, ale samozřejmě ten bílý nebude měnit, dáma G4 a věž D3, typický tah, překrytí té dámy a příprava věž na H3. Jasné, že tohleto ten černý nemůže přežít a to je ta cena. Ne za odvahu, ale za oběť dvou střelců. H7, G7, hodně typické. Dobře, věž C3 ještě se brání, dáma F5 a věž G3. Vypadá to tak, že buď někdo dostane mat nebo přijde o dámu, ale my víme kdo, bude to černý král. Takže to jsou varianty, které tady byly a jsou. A právě proto ten černý zahrál věž F, D8. Dáma G4 jasný a dáma F5. Dvě hrozby, jezdec G6 nebo jezdec D7. Černý zahrál F6, brání se zuby nechty, ale nestačí to, protože zuby má obroušené a nechty okousané, protože jezdec D7 je asi nejlepší tah. Co by se stalo po jezdec G6? Špatně je jít na E8, protože tady dáma H5, hrozí odskok s dámou, ta vazba je nepříjemná a třeba jezdec E5,
to vypadá, že to je rozhodující. Dobře, asi správně tady by musel najít král G7, kuň F4, dáma G6, dáma H5, věž H5, to je nepříjemný, věž D5, jezdec D5, dá se hrát i dáma G6 a jezdec E6, ale i tohle to by mohlo stačit. Prostě, když máte malinký cit, tak musíte vidět a cítit, že ten černý to nemá lehký a ty cestičky pro toho černého krále jsou hodně úzké a málo vyšlapané. Stačí jeden špatný tah a je po partii. Možná už je po partii tady, protože my si pamatujeme tah F6, šach na D7, věž D7, věž D7 a dáma H7. Samozřejmě, když útočíte, nechcete měnit dámy, to by bylo hloupé a zbytečné a hlavně slabé. Dáma H7, možná dáma H3 se stejným příběhem, dáma H7 vypadá aktivněji, věž C7, proč ne? Nejlepší obrana, když se bráníte, je měnit figurky. Samozřejmě možná koncovku by ten černý nemusel prohrát. Dvě figury za věž mu dávají velké šance. Nalevo má převahu 2-1, možný volný pěšec, ale každý ví, že dříve než bude koncovka, je tady střední hra a ta patří bílému. Dáma H8? Jenom ukážu, že tady je špatně věž D3. Proč? Protože tady je dáma F2 a střelec C5. Samozřejmě asi s rovinkou nebo s šancí černého přežít. Po dáma F2, věž F2, je to stejný příběh. Samozřejmě věž F1 a střelec C5 možná ještě lepší příběh pro toho bílého. Takže vidíte, že ten bílý musí být opatrný a tohle to je dobrá lekce ve vyhraných pozicích. Nikam nespěchejte, hrajte pomalu a vyhrajte, co si zasloužíte vyhrát, protože největší bolest je tehdy, když jste blízko výhře a nakonec to prohrajete a to bolí a to znám a bolí to ještě dnes. Někdo na takové partie nemůže zapomenout po celý svůj život. Znám pár takových příběhů. No, dáma H8 se stalo a pojďme věž D3. Převory těch věžek jsou tady neskutečně krásné a věž D1. Tři figurky bílého útočí, ale která figurka černého brání? Chtěl jsem říct, že tohleto je těžká pozice pro toho černého a černý udělá špatný tah jezdec E5. To už vede do matu. Možná střelec na D6, věž D5 a věž bere D6. Možná dává nějakou šanci. Co by se stalo? Jezdec bere D6. Asi dáma H7. A tohleto by ten Gary asi taky hrál na výhru, věžka na koně, i když tady ty šance možná můžou být v těch dvou spojených pěšců, já si myslím, že ten král je stále slabý a tady je taky volný pěšec, takže přišlo jezdec E5 a kdo chce, tak si může dopočítat nebo odhadnout, jak to Gary tady hrál. Dáma H7, dáma G8 a G4. No, vzít tady jezdcem znamená možná věž F3 nebo věž D5, to musí být vyhrávající a to musí stačit. Po král F4, věž D4 a dáma na B3, překrásná procházka černého krále a tady se ten černý vzdal. Pojďme se podívat na tu partii ještě jednou, protože stojí opravdu za to.
Tak doufám, že se vám tahle ta partie líbila. Parádní partie legendárního Garyho Kasparova. Trošku motivace, inspirace do našich partií neuškodí a může se někdy hodit. Ať se vám daří, ať hrajete krásné šachy a někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau, čau, čau.